Ústřižek tu není. Jak to, že ne? No není, však se podívejte. Ano. Opravdu není. To je divný. Čemu se smějete, pane Staniči? Promiňte, promiňte. Přesně to tež se mi stalo v Londýně. A vy... Ano, byl jsem v Londýně. Poslouchejte mě, můj mladý příteli. Tak tohle je moje kniha. Ano. Mám totiž takový zvyk. Jakmile si koupím jakoukoliv novou knihu, okamžitě si na titulní stránce podepíšu. Ano. Při dnešní bibliománii je to bezpečnější. No. Ale podle čeho poznáte, že tahle je vaše? No přece... No vidíte, vy přece nemáte ten zvyk se podepisovat. Nemám. No? No... Přemýšlejte o tom. A už rozumím, no jasně. To znamená, že moji knihu má buď Táňa, nebo Míša. No, konečně. Vy jste vzal omylem moji knihu. Ano. A stejným omylem vzal někdo z těch dvou? Zase váš exemplář. Konstantine. Nesmíte nikdy ztratit naději, chlapče. Ano. Strašně rád bych vám ten drahocenný ústřižek pomohl hledat. Jenže mám příliš mnoho práce. Vedení podniku mě náhle povolalo na ústřižek. Zvládnu to sám. Zítra po ránu jedu za Táňou. Přeji vám mnoho úspěchů.